Vydejte se s námi do srdce Beskyd na Valašsko. Pojďte se podívat, jak dříve žili Valaši. Na jejich tradice, tvrdý, ale veselý život. Že nelze cestovat časem? No, všechno je možné. A co když bude strašně starý? Je to děda, tak asi bude starý. Oj, děcka, no pojď sem. Jménem Valašského lidu se elektronika zabavuje do konce prázdnin. Ale co jedli? Otruby, seno. Děcka, to je pan Hajdík. Pro vás strýc Štefan. Pro vás pan Hajdík. Vy tady trošku lejete, co? Jo, vnoušku, to je pěkné. Co musím objednat na kosmetiku. Nazar, co si ti to kucká? Nazar, co to nacvičuješ? No, ty nevěříš. To je lípa. Sádrokarton, ty trnico. Odložte na chvíli počítače, tablety, vypněte své mobily a vemte rodinu do kina na jeden letní příběh z Valašska. Hele, brácha, něco jsem našla. Milý tato, často na tebe myslíme. A už jsem... Děda. Nový český film Marty Santoviákové-Gerlíkové a Meily Basla. V kinech od 2. června.